Vítám vás u dalšího příběhu z cyklu televize Barrandov Nečekaná úmrtí. Whitney Houston je po právu označovaná za jednu z nejlepších zpěvaček všech dob, která svými písničkami dobývala nejen hitparády po celém světě, ale i srdce svých fanoušků. Prodala více než 220 milionů svých nahrávek. Jako jediná zpěvačka dokázala se sedmi svými po sobě jdoucími singly dobít vrchol americké hitparády a za to, čeho dosáhla, si vysloužila 30 zápisů v Guinnessově knize rekordů. Během své kariéry pozbírala neuvěřitelných 657 hudebních cen. Byla jednou z prvních zpěvaček, kterým se podařilo masově spopularizovat černošskou hudbu a gospelové postupy v moderním popu, což ale vedlo mimo jiné i k tomu, že se od ní odvrátila celá řada přátel a hudebníků, se kterými vyrůstala. Whitney Houston se narodila 9. srpna 1963 v New Jersey. Do rodiny jejíž kořeny jí přímo předurčovaly k tomu, aby se stala hvězdou. Její maminka Emily, které ale nikdo neřekl jinak než Sissy, byla významnou soulovou a gospelovou zpěvačkou. Začínala jako doprovodná vokalistka u takových hvězd, jakými byly například samotný král rock'n'rollu Elvis Presley, populární Bette Midler anebo nepřekonatelná Aretha Franklin. I její sestřenice holdovaly hudbě. Jediný, kdo se v umění moc neangažoval, byl vlastně její tatínek John. To byl válečný veterán, který později začal pracovat pro starostu a nakonec své ženě dělal manažéra. Do života rodiny významně zasáhlo léto roku 1967, kdy došlo k velkým rasovým nepokojům v New Yorku, kde Houstonovi bydleli. V kostce šlo o to, že tuhle část New Jersey obývali z větší části Afroameričané, ovšem vedení města bylo stále bílé a naprosto nepřipravené vyjít obyvatelům jakkoliv vstříc, natož řešit jejich problémy nebo jim aspoň zajistit řádné vzdělání a práci. K potlačení nepokojů bylo nasazeno téměř 8 tisíc policistů a do ulic vjeli dokonce i obrněné vozy a tanky. Otec viděl, že se tamní situace jen tak nezlepší, a tak vzal rodinu a přestěhovali se do East Orange, kde budoucí hvězda začala navštěvovat základní školu. Maminka ve Whitney od malička viděla obrovský talent a tak jí, jako správná baptistka, často brávala sebou do kostela, kde zpívala ve sboru a všichni jí tam zbožňovali. Jakmile trochu povyrostla, začali společně vystupovat v kabaretech. V 70. letech se Whitney objevila v několika nahrávkách své matky a zaujala mnoho hudebních producentů, kteří ji přemlouvali, aby s nimi podepsala nahrávací smlouvu. S tím ale nesouhlasila rodina, která trvala na tom, aby nejdřív dostudovala. I tak ale začala nahrávat své první písničky a dokonce se stala i velmi vyhledávanou modelkou, která sice úplně neodpovídala tehdejším modelingovým standardům, ale měla velké vnitřní kouzlo, které v kombinaci s příjemným zjevem dívky odvedle fotografové milovali. Jako první Afroameričanka se tehdy objevila na titulní stránce oblíbeného časopisu pro teenagery Seventeen. No a potom přišlo vystoupení na Manhattanu v jazzovém klubu Sweetwaters, které na doporučení svých kamarádů navštívil i hudební producent Clive Davis. Z toho, co tam Whitney předvedla, byl absolutně uchvácený. Několik dní prý nedokázal myslet na nic jiného, než na mladičkou zpěvačku s dokonalým hlasem. 10. dubna 1983 pak před Whitney položil smlouvu, kterou nemohla odmítnout. Clive Davis byl profesionál každým coulem, který věděl, že se věci nesmí uspěchat. A tak zatímco všichni čekali, že svou novou svěřenkyni okamžitě zavře v nahrávacím studiu, on se nejdřív pustil do hledání těch správných písniček pro ní, do hledání spolupracovníků a taky chystání prostoru, ve kterém se bude cítit dobře a vynikne. Hlásili se mu tehdy desítky hudebníků, kteří napsali písničky přímo pro Whitney, ale on většinu z nich odmítl, protože si nebyl jistý, že budou úspěšné. Její debutové album s jednoduchým názvem Whitney Houston vyšlo na svatého Valentína 14. února 1985. Přestože nejdřív se nijak zvlášť neprodávalo, během několika měsíců se stalo obrovským bestsellerem.
Hned s prvními třemi singly z něj vystoupila Whitney až na první místo v několika důležitých hitparádách, což se do té doby žádné začínající zpěvačce nepovedlo. Náhlý zájem o její první album byl připisovaný hlavně dvěma skutečnostem. Tou první bylo, že Whitney začala konečně samostatně koncertovat. Do té doby totiž pouze předskakovala na koncertech svých slavnějších kolegů.
Tou druhou potom bylo její časté účinkování v televizních talk show, kam v té době afroamerické zpěvačky moc nezvaly. Její druhé album Whitney vyšlo v roce 1987 a taky se senzačně prodávalo. Ovšem zatímco posluchači byli nadšení, tak hudební kritici se k Whitney pomalu začínali otáčet zády. Mnozí ji tehdy vyčítali, že se až příliš přiklonila k popu a že její písničky postrádají duši a hlavně její hudební kořeny. A to jí dali najevo i někteří černoští hudebníci v momentě, kdy vyhrála v Americe velmi prestižní ocenění Soul Train Music Award v kategorii nejlepší ženské R&B album. To se tehdy sálem neslo mnoho uštěpačných poznámek. Whitney Houston si ale s názory cizích lidí hlavu nikdy příliš nelámala. Přesto se rozhodla své třetí album produkovat sama a do značné míry na něm omezila všechna popová pozlátka. Deska I'm Your Baby Tonight, která vyšla v roce 1990, byla opět multiplatinová a z Whitney Houston udělala jednoho z nejvýdělečnějších černošských umělců počátku 90. let. A jak už to tak u zpěvaček bývá, když se jim hodně daří, začnou se o ně zajímat i filmová studia. Whitney Houston dostávala už od vydání svého debutového alba rok co rok několik scénářů. Všechny ale odmítala, protože se obávala, že se nevyrovná hereckým profesionálům. Ale potom přišel osobní strážce. Málo kdo ví, že scénář k němu dostala Whitney Houston už v roce 1986 a slavného ochránce si po jejím boku měl zahrát Clint Eastwood. Nakonec se ale natáčelo až o 5 let později a místo Clinta Eastwooda se Whitney Houston na filmovém plátně zamilovala do Kevina Costnera. Mimochodem, osobní strážce byl dlouhá léta velkým hollywoodským prokletím. Jeho první scénář vznikl už v roce 1975 a v hlavní roli se měl objevit Steve McQueen. Ten ale roli odmítl a celý projekt byl proto odložený na neurčito. Oživit se ho potom pokusil režisér John Boorman, který do hlavních rolí obsadil Ryana O'Neala a zpěvačku Diana Ross. Právě ta se ale stala zdrojem problémů a celé natáčení bylo nakonec přerušené. Dlouhá léta se nic nedělo, dokud si producenti nevšimli vycházející hvězdy Whitney Houston. Snímek měl premiéru v roce 1992 a díky silnému romantickému příběhu a taky hlavně díky skvělým písničkám se stal naprostým fenoménem. A to i přesto, že kritici se předháněli v tom, kdo z nich na film napíše horší recenzi. Dneska se to už zdá neuvěřitelné, ale ještě začátkem 90. let se našlo mnoho lidí, pro které bylo nemyslitelné vidět na stříbrném plátně rasově smíšený pár. Kevin Costner, který dal celý projekt po létech do pohybu a přišel s nápadem obsadit právě Whitney Houston, musel permanentně čelit tlaku okolí, které ho varovalo, že tenhle film bude jeho posledním. S tím patrně budou souviset i kontroverze kolem filmového plakátu, na kterém zpěvačce nebyl vidět obličej. Dlouho se spekulovalo, že producenti se chtěli co nejvíc vyvarovat problémů, které by způsobilo zobrazení bílého muže a afroamerické ženy, kterou drží v náručí. Nakonec to ale všechno na pravou míru uvedl Kevin Costner, když řekl, že fotku vybíral sám a že se mu prostě líbila její intimita a zároveň i dramatičnost, kdy se slavná zpěvačka snaží schovat svůj obličej před svou vlastní popularitou. Nic víc v tom nebylo, řekl Kevin Costner. But I
Houston se pak na stříbrné plátno ještě několikrát vrátila. Ale ať už se jednalo o Kazatelovu ženu, nebo Až si vydechnu, úspěch slavného osobního strážce už se jí nikdy nepodařilo překonat. A bohužel i s její pěveckou kariérou to potom začalo jít z kopce. Z hodné, roztomilé zpěvačky se najednou stal postrach hudebního průmyslu. Nechodila na domluvené schůzky, koncerty začínala se zpožděním a občas to vypadalo, že mluví z cesty. Pak se ukázalo, že za jejími problémy jsou jednak drogy, ale hlavně její manžel, zpěvák Bobby Brown. Seznámili se koncem 80. let a několik měsíců kolem sebe kroužili, než jim došlo, že se vlastně milují. Whitney Houston se přiznala, že ho dlouho brala jen jako dobrého kamaráda. Dokonce, když jí poprvé požádal o ruku, byla prý naprosto šokovaná, protože nic takového od něj vůbec nečekala. Bobby Brown ale nakonec uhnal a 4. března 1993 se konala svatba. Společně potom poskytli stovky rozhovorů, ve kterých fanoušky přesvědčovali o tom, jak se navzájem milují, ale také umělecky doplňují. Manažerka a také údajná milenka Whitney Houston, Robin Crawford, která měla do jejich domu přístup, označila později jejich svatbu za začátek pekla, které se točilo jen kolem nadávek, rvaček a drog. Ve svých vzpomínkách napsala: od začátku to nebylo dobrý. Jen pár dní po líbánkách jsem byla u nich v domě a slyšela jsem, jak se hádají v pracovně. Když z ní ty dvě hrdličky vyšly, Whitney měla viditelnou ránu na obličeji. Řeznou ránu, která byla nejméně 3 palce dlouhá a táhla se od horní části obličeje až k čelisti. Chtěla jsem, aby mi řekla, co se stalo, ale ona mi odsekla, že nic. Že se jen neshodli, že byla vzteklá a hodila sklenici, která se rozbila o zeď a střepy z ní jí pořezali. O nic prý nešlo. Páry se takhle přece hádají pořád. Jejich manželství se stalo divokou jízdou, kterou nebyl nikdo z jejich okolí schopný zastavit. Zatímco ona pravidelně užívala kokain a marihuanu, Bobby zase holdoval alkoholu a divokým večírkům, kde nenechal jedinou sukni bez povšimnutí. Situace byla s každým dalším rokem horší a horší. Mnozí si mysleli, že to bude lepší, když se jim 4. března 1993 narodila dcera Bobby Kristýna. Jenže to se mýlili. Všechno nakonec vyvrcholilo tím, že Bobby Brown Whitney Houston napadl a sfackoval tak, že musela zavolat policii. Tam jí došlo, že je na čase s tím něco udělat. V lednu 2006 Bobbyho Browna opustila a odletěla do Los Angeles. Podle jejich přátel to byl rozchod tak trochu na oko, protože se domnívala, že to bez ní Bobby Brown dlouho nevydrží a přiletí za ní.
Když se pak ale několik měsíců neukázal, podala žádost o rozvod. Se svojí závislostí na drogách bojovala v posledních letech svého života téměř permanentně. Poprvé se dobrovolně přihlásila do léčebny v roce 2004. Vydržela v ní ale pouhých 5 dní. Na druhé léčení nastoupila o rok později, když už se na to její maminka nemohla dívat a rozhodla se požádat soud, aby dceři léčbu nařídil. Ať ale Whitney Houston dělala cokoliv, kokain a marihuana nad ní stále vítězily. Turné, na které se vydala v roce 2010, bylo neskutečným fiaskem. Některé koncerty musely být zrušené, na jiných Whitney působila na pódiu duchem nepřítomná. Někteří diváci se dokonce po jejím výkonu dožadovali vrácení vstupného. Její kariéra byla v troskách. Whitney začala v následujících letech obcházet přátele a půjčovat si od nich peníze. Nešlo o žádné velké částky, jen o stovky dolarů, za které se mohla v klidu najíst a sehnat si novou dávku. Několik dní před smrtí se údajně chovala zmateně. Shodlo se na tom několik jejich přátel, kteří jí pomáhali s vystoupením na cenách Grammy, kde měla zaspívat a předat jednu z cen. Ceremoniálu už se ale nedočkala. 11. února 2012 si šla dát odpolední koupel. Poté, co dlouho nevycházela, začala na dveře koupelny bouchat její bodyguard. A protože se nedočkal žádné reakce, tak vyrazil dveře. Zpěvačku našel ve vaně mrtvou. Lékaři, kteří se jí marně téměř půl hodiny snažili resuscitovat, později jako důvod její smrti stanovili utonutí, za kterým byl mix kokainu, marihuany a léků na uklidnění. Smutnou shodou náhod je, že naprosto totožný osud potkal i její dceru Bobby Kristýnu. I jí její přítel mlátil takovým způsobem, že jí dokonce vyrazil přední zuby a i její bezvládné tělo bylo nakonec nalezeno ve vaně. O život potom půl roku bojovala v komatu. Svoji bitvu ale nakonec nevyhrála. Bobby Brown je dodnes přesvědčený, že obě ženy jeho života byly zavražděné, ale to se žádnému z vyšetřovatelů nepodařilo prokázat.